Dobrý den, mé jméno je Petr Hornát a dnes jsem u metra ládví. A v tomto domě vám chci nabídnout byt 4+1 z loďí. Takže pokud jste rodina a nebo ji chystáte, dávejte teď dobrý pozor. Tahle 4+1 nevznikla rozdělením nějakého z pokojů na dva, ale jedná se o plnohodnotnou 4+1, která tak plnila svou funkci od své kolaudace. Její podlahová plocha činí 86 metrů čtverečních plus loďie o velikosti 4,5 metrů čtverečních. Byt se nachází ve čtvrtém podlaží udržovaného bytového domu s výtahem. Je ve velmi dobrém stavu. Má zděné jádro, plastová okna, plovoucí podlahy, plně vybavenou kuchyň, takže žádné zásadní investice vás tu nečekají. A okolí bytu? Těžko byste v Praze našli místo s lepší občanskou vybaveností. Docházkově je všechno, co pro váš rodinný život potřebujete. Je tu hned několik mateřských a základních škol, gymnázium i učiliště, zastávka metra, tramvaje i autobusu, poliklinika, dům s pečovatelskou službou, koupaliště, veškeré obchody a mnoho jiného. Koupy můžete financovat hypotékou a od prodávajícího můžete dokonce převzít u jeho, a to se sazbou 3,59% platnou do března roku 2029. Podívejte ještě na virtuální prohlídku, kterou jsme připravili na našem webu hornadreality.cz. A pokud vás byt zaujme, tak se tu s vámi rád potkám. Mějte se fajn a vidíme se na ládví.